Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins. Nás pravděpodobně čeká poslední úkol pro Garyho. A to najít cihlu u kostela, nebo vytáhnout cihlu z kostela, což je tady. To bylo jednoduché. A doneseme zpátky. Ten nám ukáže jednu z posledních... Jednu z posledních, já nevím, jestli bude poslední scénka, nebo další scénka, nebo ještě několik dalších scének, protože my máme furt ty věci, které po nás předtím chtěl a které jsme ještě jako nepoužili. Takže uvidíme, kolik scének bude celkově následovat. Mluvící lepky, tak. A pak teda nakonec uvidíme, kolik zbyde času, abychom to dohráli, protože konec je jiný než u původní hry. Konec se změnil oproti původnímu hrobařovi, tak uvidíme. Tak, chce cihlu. Já vám nic neřekl. Je z toho celý rozladěn. Stavba kostela možná? Stavba kostela. První hrobař... brzy přijede, ale dochází nám mramor. Trámy se kývají. Polovina pracovní síly, chlastá, Kreswold nedoručil hřebíky. To není dobrý začátek. Bella a já, mohli bychom se usídlit vedle vesnice? Ale samozřejmě, Kloto. Kdo to je, ty Horadrik? Kloto je nemocná. Duševně nemocná. Radši by měla zůstat daleko v bažině. Díky a s Bohem. Počkej, Horadrik, to nemůže být Horadrik, když spolu byli nakonec. Ne, je to možná Horadrik. Dobré, Horadrik. Se nakonec odváží. Chain, počkej. Prosím, nestačil jsem ti poděkovat. Za co? Nerozumím. Ten kámen, který Kreswold použil na omráčení nebo oslepení stráží během popravy. To byl tvůj kouzelný kámen. Zachránila jsi mě. Promiň, Horadriku. Opravdu potřebuji jít. Asi to nebylo jenom těžítko. Nikdy si neodpustím, Chain. Udělali jsme spoustu hrozných věcí. Ale nyní nás čeká věčnost. Možná se můžeme pokusit napravit to, co lze napravit společně. Oni jsou vlastně nesmrtelní všichni. Dost. Nyní najdi obrovský kij a rozflákej ten stroj. Gary, mohl bys mi aspoň vysvětlit jednu věc? Stále to nechápeš? Dobře. Jsem Jove. Ale pomáhal jsem lidem, dal jsem jim budoucnost a pomstil jsem mistra. Most? To byl Lucius. To byla Luciova, to byl Luciův nápad. Proč potrestali mě? Možná nám ten stroj dá odpověď. Tak to těžko. Už na tomhle seznamu nejsou další artefakty. Jo, ale... je zde ještě jedna starověká věc, kterou můžeme použít. Garyho lepka, ne? No, Gary. Opravdu? A jaká? Kouzelná lepka. Netušil jsem, že máš. To si musíš dělat srandu. Ne, tak to určitě ne. Proč ne? Neexistuje jiný způsob, jak se dozvědět pravdu. Doskáče. Ok, další scénka. Pět let před starověkým kontraktem, před starověkou smlouvou. Lázni. Jove. Jsi si jistý, že je ten správný čas?
Ano, Lucie. Celé město je v jeho moci. Jeho práce je hotová. Už ho nepotřebujeme. Náš chudák mistr jde pozdě. Musel to zjistit. A přichází se strážemi. Náš mistr nás přijde zatknout? Jaký nesmysl. Co když nepřijde vůbec? A on přijde. Musí dělat všechno, o co požádáme portál. Zapomněl jsi? Zeptali jsme se, požádali jsme o moc, abychom mohli vládnout lidem. Už nastal čas. Čas nastal. Víš, co následuje? Vím všechno, co se stane. Co se stalo a co se stane. Je mi líto, mistře. Mně také, vaše výsosti. Udělejte to. Nic neříkej. Prosím. Svatá makrelo. Nepamatovat si, to byl takový dar. Gary? Gary? Gary, žiješ? Nemyslíš si, že to je podivná otázka? Ptát se takhle lepky? Mimochodem, vzpomněl jsem si na něco zajímavého. Po válce Lucius a já jsme ukradli část královského pokladu, zakopali jsme ho někde poblíž. Pro případ rebelie. No tak to potom to musíme najít a zkontrolovat. Proč ne? Vykopej tu truhlu blízko nové hospody. Okay. To vím náhodou, kde je. To vím náhodou úplně přesně, kde je. To je úplně náhodou přesně tady. Takže jdeme vykopat. Jej! Našli jsme poklad. Podívej se na všechno to zlato a tomu nevěřím. Elitní víno, 200 let staré. Elitní víno. 200 let staré. Díky všem bohům, starověkým a novým. Všechno mé utrpení bylo odměněno. 200 let? Můžu to ochutnat? Samozřejmě, že ne. Patří to králi Jovemu. A to jsem já. Takže to patří mně. Ale povolím ti, nebo umožním ti vzít si to zlato. Ty jsi tak štědrý, vaše výsosti. Uvidíme se ve starém sklepě. Život je tak úžasný. Okay. Takže co jsme dostali? 10 zlaťáků. Wow. Máme tedy 36, skoro 37 zlaťáků. Dobrá, takže Gary nás bude čekat ve starém sklepě. Jsem mohl jít přes tohle. A tady už jako nic. Tady to máme všechno hotové. Okay, všechny scénky, všechno jsme viděli. Všechny artefakty, takže tady už nás nic nečeká. K čemu teda slouží tyhle ty věci? Jo, vlastně mi to napadlo možná minule, že on nám. Tam byl ten výčet těch 4 věcí a my jsme asi měli přinést jenom jednu z nich, že jo? Buď to, nebo to a tak dále. Jo, mám takový pocit, že to bylo ono, no. Že jsme nemuseli přinést všechno. Ach jo. Takže jdeme. Počkej, ve starém sklepě, to bude v márnici? To bude asi v márnici, tak to vezmeme venkem je to rychlejší. Do márnice. No, a jestli tohle bude všechno z toho DLCčka, nebo ještě si asi promluvíme s Gerim tady. Uvidíme, co nám ještě poví. OK. Takže to je všechno. Tím pádem tohle je tak nějak jako neslavnostně zakončené to DLC. Ono, když hrajete tu hru jako plnou, ten základ, včetně toho DLC,
a od začátku, tak vám to samozřejmě ani nepřijde, protože to prostě součást té hry. A když to už má takhle dohraný, tak je to takový, hej, takové divné. Ale já náhodou vím, díky tomu, že jsem to omylem dohrál hnedka na začátku natáčení tohle DLCčka, že ten konec je jiný. Je zvláštní, že to ovlivnilo konec, aniž bych dokončil ty úkoly z toho DLCčka, tak to stejně ovlivnilo konec té hry. Ale to asi nemají takhle složitě až připravený. A my teďka budeme muset dokončit a to dohrát, tu hru vlastně. Což je víceméně už něco, co jsme viděli. A asi to nebudeme úplně hrotit, protože pokud jste to neviděli, tak se běžte podívat na poslední 27. epizodu Hrobaře. A jenom tady v rychlosti potřebujeme se teda dostat domů, potřebujeme aktivovat portál a potřebujeme ten Spirit Laser na portál. Počkej, a já jsem... Nebyl jsem chytrej doktor a nedokončil jsem všechny ty questy před tím. Nezbývá mi už teďka jenom spustit ten... Já mám taky pocit, že mi zbývá už jenom spustit ten portál. Protože když jsem začal tu hru, tak a to DLCčko, tak to bylo uložený přes autosave. No přes ten poslední save vlastně. Před posledním dílem, což mi zbývalo promluvit si s astrologem, zachránit Wagnera, promluvit si se všema tady v okolí, tady vytvořit ten portál, tady si promluvit s milionem lidí a tak dále. A já mám takový pocit, že většinu z toho jsem už udělal. Tady jsem nainstaloval jednu část. A my se musíme dát, jo, a ještě s hadem, abychom získali ten jeho zápisník, tam byl, měl být usmíření s tím inkvizitorem, že jo, a takhle s hadem, takže to jsme měli dostat od toho astrologa, tohle jsme měli dostat od slečny Půvabné za záchranu Wagnera, takže bychom to měli mít všechno v truhle. Okay. Takže tím pádem by to mělo být rychlé, tím pádem bohužel tato epizoda bude lehce krátká, ale co se dá dělat, pojďme se podívat teda do truhly. A náhrdelník, deník, zlatý úhel. Počkat, sakra, jsem měl dát do té staré hospody všechny ty artefakty, aby byla hezká. A nevadí. Tak pojďme to tam dát. Je sice noc, ale to snad vadit nebude. Nebo se vyspíme? Máme to v noci. V noci to zní. To je takový příznačný, že jo? Takový tajemný rituál uděláme v noci. Tak všechno máme. Tak to vykraftíme a už se to děje. Už se to děje. Všechno je připraveno, ale co dál? Oni se totiž myslím, že všichni přijdou a zase budeme kecat a to už jsme viděli, ale já se to pokusím nějak, že oni budou mluvit, jak zapnu portál, oni budou mluvit všichni přes sebe a to bude moc toho textu. Takže nás chceš opustit? Nebo takže nás opouštíš? Odcházíš? Potřebuji jít zpět za svou láskou. Jsem teď opravdu smutnej. Budeš mi chybět. Ty mě taky. Smutné. Tenhle portál není pouze pro cestování. Může taky splnit to, co si tvé srdce přeje. Oj, příteli! Přišel jsem říct s Bohem. Nestíhám všechny. Byli jsme vykázáni z města. Dva bratři, jeden z královského dvora a další vysoký kněží. OK, to už jsme viděli, moc textu. Nestíhám takhle z fleku překládat a ještě tak rychle, jak oni to mluví. Takže prostě řekněme, že tyhle dva byli vykázáni. Jak říká, pokud chcete vidět celý překlad, tak poslední díl Hrobaře. Symboly začínají svítit, ano. Teď přijde astrolog se slečnou Půvabnou. Dito, Harvarde. Harvard. Zapomněl, že se jmenuje Harvard. Sotva jsme stačili uprchnout z města. Lord Commander použil všechen svůj vliv, aby nás pošpinil. Abych byla upřímná, nebylo tak těžké na nás něco najít. Město je teďka strašný bordel v těchto dnech.
Blablabla, mrtví se probouzejí. Biskup byl exkomunikován ve městě. Říkali si o to. Schováme se v majáku. Říkal jsem ti, že bude tady. Vidím, že nás plánuješ opustit, můj příteli. Ano, monsignore. To je špatné, velmi špatné. Kletba jenom získává na síle. Nemůžeme ji zastavit. Možná už je příliš pozdě. Měl bych se cítit skvěle, ale necítím se. Usadíme se zde a znovu postavíme náš starý dům. Tohle místo je posvátné a chráněné od kletby. Ale stále budeme čelit úžasným časům. Všechno se změní. A budu se modlit za naše bezpečí. Tak, ten rituál totiž vyžaduje 7 lidí, že jo, na tom vršku, takže Gary, astrolog, funguje to. Nakonec se mé přání splní a budu se svou láskou. Biskupa, obchodníka, hada a inkvizitora. Tak, tohle všechno je úplně přesně podle původní hry. Blup. Zlatíčko, láska. Láska se, má lásko, láska se tady objevila. Ano, teď vylezlo, teď udělá srdíčko. Ano, a pohádky je konec, teď přijde oslík a s Gerim si tam budou povídat. A to byl konec, pak byly titulky, tohle nový. Použijeme náš kapesník, je to jediná věc, kterou máme z našeho světa. Možná nám ten stroj ukáže, co se skutečně stalo. Stále nechápu, má lásko. Doufal jsem, že mi budeš moct říct všechno. Je to jiný svět? Je to iluze? Nebo je to život po smrti? Ale protože si nic nepamatuješ, musíme využít naši poslední šance, abychom se dozvěděli pravdu. Tak, to je přesně scéna ze začátku, že jo? Mimochodem, Gary. Prodavač se jmenoval Gary. Bum ho, pizzo, prázdgo. Co se stalo? Kde je všechno? A to je začátek, že jo, hry. Tohle. Uklidni se. Je to pouze nová stránka ve tvém životě. A celá nová kapitola tě očekává. Dvě kapitoly vlastně. Oddělme zrno od plev. A tohle je úplně nový. Co? Co se stalo? Pouze pojistka proti možnému selhání. Co to sakra? Řekni mi hned, kdo jsi? A co se tady děje? Nuže, uvidíme, jestli to dokážeš. Nebo jestli to zjistíš sám, můj příliš agresivní příteli. Město tě očekává. Zžum. Ou, jo, a nechápu. Já jo, já už to chápu. A nebudeš muset chápat. Než napočítám do 3, všechno zapomeneš. 3. Co se stalo? Kde je všechno? Uklidni se. Je to pouze nová stránka ve tvém životě. Celá nová kapitola tě očekává. Ale já potřebuji domů. Můžu jít domů? Vždycky je cesta, jak se dostat domů. A to je začátek zase. Nech mě se podívat. Tvým novým domovem je hřbitov. To znamená to, že jsi mrtvý? Znamená to, že jsi hrobař. A my jsme viděli část, vlastně to, co se stalo před, to, co jsme neviděli vlastně jakoby na začátku té hry. Tam vložili scénku s tím, jak ho rozdvojil a toho jednoho poslal do města. Nové DLC, město? Pravděpodobně, možná. Doufejme. No a klasické titulky.
Takže jo, DLC Stranger Things. Mění teda konec té hry trošku. Možná dává předzvěst novému DLC. Je škoda, že tam nebyl nakonec ten rozhovor s tím oslíkem a s tím Garym, to bylo docela vtipný. Nevím, to bylo docela zajímavý. Ale teďka vlastně, co tam bylo stejný, je to, že vypadla. Nebo takhle, konec základní hry byl takovej, že naše láska vylezla z portálu a objevilo se srdíčko, konec, střih a byl tam oslík s Garym, co si povídali, že to je všechno, to je hrozný, určitě budou chtít, určitě ty vývojáři vydají spoustu DLCček a budou po nás chtít další peníze, že jo. Bum, vyšlo tohle DLCčko a ten konec se změnil, z portálu vyšla naše láska a objevili jsme se před tím strojem času, kde jsme použili náš kapesník, který si zřejmě ona přinesla ze svého světa, nebo z našeho světa původního. A ten jsme použili, abychom viděli, co se stalo vlastně. Stalo se to, že ta temná bytost, ten červenooký bastard, jak mu říkal Gary, nás v podstatě rozdvojil a jednu naši část poslal do města a tu druhou část, kterou nechal zapomenout všechno, tak tu nechal vlastně, aby se stala hrobařem. A říkal, že to je pojistka pouze. Pojistka proti možnému selhání. Selhání čeho? No, takže vlastně naše druhé, jakoby já, náš klon, řekněme, je někde ve městě a něco tam dělá. Co tam dělá? To se možná dozvíme v nějakém DLCčku. Doufám, by mohlo být DLC Graveyard Keeper The Town, město. Nebo spíš to bude nějak jako líp, hezky nazvaný. Vodí mám takový pocit, nazývají ty DLCčka teďka podle seriálu, že máte Breaking Dead, což je jako Breaking Bad, což v češtině to přeložil jako Perníkovej táta, skvělý překlad. A pak tady máme Stranger Things, což je zase jako Stranger Things od Netflixu. Takže třetí DLCčko pravděpodobně s největší pravděpodobností opět ponese nějaký takový jakože alá seriálový název. Uvidíme. Ale jestli to bude město, nebo jestli to bude něco jiného. Každopádně pro dnešek a pro tuhle sérii je to všechno. S hrobařem se opět loučíme. Snad ne na dobro, snad ne jenom na nějakou dobu. Jak dlouho trvalo, než vyšlo tohle DLCčko? Myslím, že rok, že jo? Jsem natáčel hrobaře taky tak nějak přes podzim, zimu. A takže cca rok, tři čtvrtě roku tak nějak, řekněme. A jestli to bude město, tak to bude větší DLCčko, takže to možná bude trvat díl. Uvidíme, když se začnou objevovat první zprávy a jakmile to DLC vyjde, tak si to opět zahrajeme a natočíme nějakou další sérii z hrobaře. Ale pro tentokrát a pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a tuhle celou sérii. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.